Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a naše cesta speciálem Bitva u Kurska pokračuje. Máme tady už 34. díl u tohohle speciálu, což taky znamená, že dneska budeme plnit 34. misi. No a uvidíme, co tam bude tentokrát, jestli to bude nějaká lehká mise, nebo třeba něco těžšího, co nám trošku zabere víc času. Zdá se mi, že teďka ty mise trošičku stouply na obtížnosti, ale i tak se to dá hodně lehce splnit během maximálně půl hodinky hraní. Takže pojďme zjistit, co tady je na dnešek. 7. srpna, mise pro dnešek, severní směr, vyhrajte 3 bitvy, lze dokončit, jasně, s jakýmkoliv vozidlem samozřejmě, a nebo jižní směr, když budeme hrát historickýma tankama, tak vyhrajte 2 bitvy. Takže jenom prostě vyhrát 2 bitvy, historickým, anebo nehistorickým vyhrát 3 bitvy. Tak to je docela lehká mise, i když může taky zabrat trošku díl. Pokud budeme mít smůlu na tým, tak víte, jak to někdy bývá s tím týmem. Bitvy 15-0 opravdu zachránit nemůžete. Odměnou za tuhletu misi je ovšem záloha na kredity, a to dokonce plus 50% kreditů za bitvu na 2 hodiny. No tak to je ale hodně pěkná záloha, tohle se určitě vyplatí každému splnit, i když třeba běžně bitvu u Kurska neplní, tak rozhodně se vyplatí přihlásit se do hry a odehrát si ty 2 vítězství, protože takováhle krásná záloha, no já si myslím, že ta se dost hodí, takže se docela těším, až ji získáme, i když já nějaký takovýhle zálohy mám, ale tohle je zrovna záloha, kterou využívám na to, když jdu vydělávat kredity, když třeba jezdím nějakým osmičkovým prémiákem, střílím jenom APčka, abych vydělal co nejvíc, tak to zkombinuju s touhletou zálohou a při hodně epických bitvách se dá vydělat klidně 150 000 kreditů. Takováhle záloha dělá hodně s prémiovým tankem a ještě prémiovým účtem. No ale my se víc soustředíme na tu misi, kterou musíme teda dneska splnit. Co si na to vybereme? Vyhrát 2 bitvy, samozřejmě teda historickým tankem. Že bychom si dali zase naši kulometnou T-60, přeci jenom s tou se dá ta bitva docela často otočit. I když to vypadá, že se prohraje, tak prostě se zasnažíte a najednou z toho vytáhnete výhru. Asi jo, asi to zkusíme znovu tou T-60, ona je asi tak nějak nejlepší naplnění těch historických variant, pokud zrovna není nějaká mise, která se s ní splnit nedá. Takže T-60 a jdeme na to! 2 bitvy, 2 výhry a je splněno. T-60 je prostě úplně ten nejlepší tank na plnění bitvy u Kurska. Téměř okamžitě to mám splněný, opravdu 2 bitvy a paráda, odměna, získána osobní záloha plus 50% kreditů za bitvu, takže ta výborná záloha, o které jsme už mluvili. No a ještě teda, než se rozloučíme, protože z tohohle videa to bude pomalu všechno, tak se můžeme podívat, že opravdu je tahle ta mise splněná, což znamená, že máme za sebou 34 misí a zbývá posledních 16 misí. Teďka dosáhneme dalšího bodu, to je 35, bohužel žádný odměny nás tam nečekají, další odměny jsou až na 40 splněných misích, ale já si myslím, že to zvládneme, dostaneme se na 40 bez problému a potom budeme mířit rovnou na tu 50, abychom měli 100% tohle speciálu splněno. Teď se ale pojďme teda vrátit do garáže k mojí T60, která mi splnila už tolik misí z tohohle toho speciálu, že by si opravdu zasloužila, abych si tady trošku vyjezdil pořádnou posádku, protože to je trošku ostuda, že tady mám takovouhle posádku a plním s tím mise, no, že jo. Takže já si dám nějakou tu zálohu na posádku a chvilku si s tím zajezdím. No ale z tohohle toho videa už to bude pomalu všechno. Napište mi, jak se vám podařilo tuhletu misi splnit, jestli taky na 2 bitvy a po případě jakým tankem jste to plnili a třeba jestli někdo to taky plnil T-60. Já ale doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký suprový komentáře, protože jako vždycky si je všechny pročtu. Pokud budete mít nějaký dotazy, pokusím se na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže zatím čau!